Vítáme vás, všechny naše fanoušky Paranormal Ghost Teamu, u druhého dílu videodokumentu z bývalé dětské psychiatrické léčebny v Dubí nedaleko Teplic. V tomto díle se s námi živě můžete projít celou léčebnou. Začneme pěkně zvenku, kde se podíváme, jak vypadá budova a její přilehlé okolí, vstoupíme dovnitř, do budovy, kde prozkoumáme celý suterén, navštívíme všechny místnosti, včetně bývalé kotelny, kde došlo k výbuchu a budeme pokračovat v patrech výše a výše, kde se s námi podíváte i na obrovskou terasu, která pomalu zarůstá. Navíc se dozvíte všechny fakta o historii tohoto místa, a to i přesto, že v prvním díle jsme si historii probrali v celku zevrubně. Tak pojďme na to. Úžasné místo uprostřed Dubí, dříve bývalá psychiatrická léčebna, kde se údajně zkoušely experimenty na dětských pacientech ve formě elektrošoku a podávání drog, především LSD. Dnes již rozpadající se budova, uprostřed příjemného parčíku na malém kopečku nedaleko hlavního tahu z Teplic na hraniční přechod Cínovec, který byl dříve známý díky pracovnicím nejstaršího řemesla u nás. Navíc dodnes neexistují důkazy, že se zde něco ohledně podávání drog odehrávalo. A z archivů léčebny záhadně zmizely všechny dokumenty o pacientech. To naopak nahrává tomu, že se v léčebně opravdu zkoušely praktiky, o kterých se povídá. Například server Urbex.cz uvedl, že počátkem 60. let začala v tomto ústavu práce s halucinogeny během psychoterapie. Údajně mělo jít o LSD, které bylo do 60. let hojně využíváno, například pro zpřístupnění biografické oblasti povědomí a léčbu duševních chorob. V souvislosti s léčbou se mluví také o aplikaci elektrošoku. Elektrošoková léčba se souhlasem pacienta je používána i v dnešní době při těžkých depresích. Po roce 1968 byly experimenty s LSD zakázány. Léčebna v Dubí ale dál fungovala. Psychicky nemocné dítě nyní mohl doprovázet jeden z rodičů. Žil s ním nějakou dobu i v léčebně, kde se učil, jak se o dítě doma následně postarat. Pacienti i lékaři léčebnu opustili v roce 1995. Na provoz a rekonstrukci budovy se později nesehnaly peníze. Léčebna dříve bývala také lesním zámečkem. V prvním díle jsme uvedli jiný rok ukončení léčebny a upozornila nás na to jedna členka, tak jsme pátrali v jiných serverech, brouzdali po internetu a podobně, až jsme se dostali právě k roku 1995. Za špatný údaj v prvním díle se vám omlouváme, ale pojďme se podrobně podívat na historii celého komplexu a hezky od začátku. Historie psychiatrické léčebny v Dubí, jak jsme vám již řekli, sahá do roku 1865. A podle informací z archivu se dá předpokládat, že v té době sloužila jako reprezentativní budova továrníka Antona Činkela. Ale pojďme dál. O využití vily do roku 1923 neříká archiv vůbec nic. Za okupace pak zotavovna sloužila jako škola. Po válce zde fungovala dětská ozdravovna pro nemocné tuberkulózou, ve které od roku 1952 působil profesor dr. Jan Pfeiffer. Dnes znám také jako zakladatel moderní neurofyziologické rehabilitace. Přítomnost takové budovy v lázeňském městě vyvolává obavy. Za zajímavost proto stojí, že byla zřízena místní vyhláška, která určovala, že pacienti se smí zdržovat pouze v budově a v prostorách zahrady. Nesměla totiž být ohrožena návštěvnost lázní. V té době byla pro léčebné účely vyhrazena krom hlavní vilové budovy ještě jedna, vedená jako karanténa. Tu můžete vidět na fotografiích, které jsme již publikovali. Jednalo se o menší jednopatrovou budovu obdélníkového půdorysu, vybavenou několika místnostmi propojenými dlouhou chodbou. Dnes je tato stavba stejně jako hlavní budova v havarijním stavu. Na základě rozhodnutí Ministerstva zdravotnictví o plnění plánu sítě zdravotnických lůžkových zařízení byla léčebna tuberkulózy v první polovině roku 1957 přestavěna na dětskou psychiatrickou léčebnu úpravou pokojů, zazdění některých dveří, rozšíření vodoinstalací, přidáním umyvadel a van. Počátkem 60. let začala v tomto ústavu práce s halucinogeny během psychoterapie. Užívané bylo LSD, které se v té době těšilo velkému medicínskému i společenskému zájmu. Dietylamid kyseliny lysergové poprvé vznikl v laboratoři švýcarského chemika Alberta Hoffmana v roce 1938 jako lék proti migréně. Do 60. let byl tento halucinogen hojně využíván při psychoterapiích, prováněných během léčby drogové závislosti
alkoholismu, schizofrenie, depresí a dětského autismu. Propagátorem této léčby byl v oné době i doktor Stanislav Grof, který údajně podáváním různých množství látky vracel pacienty do kojeneckého a dětského věku, díky čemuž se rozpomínali na zážitky, které se jejich mozek snažil potlačit. V Dubí je na základě takové léčby zdokumentován případ odrostlého děvčátka, které v půl druhém roce prožilo velký otřes. Její matka se jí pokusila násilně zbavit života utopením. Pod vlivem LSD se na tuto příhodu rozpomnělo a začalo mluvit o strachu z vody a chovat se jako kojenec. Díky doprovodné péči lékařky údajně strach u děvčátka ustoupil do pozadí a dítě bylo schopné pochopit svou vlastní osobnost a uzdravit se. Po příchodu okupačních vojsk bylo LSD v medicíně zakázáno. Status psychiatrického zařízení budovu neopouští ani následující roky, kdy zde bylo zřízeno středisko psychologicko-psychiatrické praxe, využívající systémového přístupu k rodině. Dětské pacienty během jejich pobytu v léčebně doprovázel někdo z příbuzných. Přítomnost blízkého člověka měla vést k lepší adaptaci na prostředí a pozitivnějšímu přijímání léčby. Rodinní příslušníci se tu zároveň školili pro vykonávání následné rodinné terapie doma. V 90. letech byl areál léčebny shledán jako nedostačující a příliš nákladný na provoz. Pacienti proto byli přesunuti do zařízení v Háji u Duchcova. Budova prodělala ještě následnou rekonstrukci, ale od té doby je prakticky nevyužitá. Navíc byla poškozena výbuchem v kotelně, který je zde patrný dodnes, a i my jsme si místa po výbuchu okamžitě všimli. Bývalá psychiatrická léčebna, určena k prodeji za 6,5 milionu korun českých, je od té doby v havarijním stavu. Zhroutily se střechy a podlahy, typické točité schodiště, které prostupovalo všemi patry budovy, je vážně narušeno a odpadávají z něj jednotlivé schody. My jsme opatrně prošli pouze po okraji schodiště, abychom pro vás mohli zdokumentovat i patra budovy, a sami musíme uznat, že chůze po těchto schodech je již opravdu velmi nebezpečná. Proto nikomu, žádnému návštěvníkovi nedoporučujeme. Zdi praskají následkem zatékání, přesto je v některých částech a zejména ve sklepení dodnes patrné modrozelené vymalování stěn. Zkrátka, dle našeho usouzení je objekt opravdu v havarijním stavu a nedoporučujeme sem raději ani vstupovat. Nikdy nikdo neví, kdy se utrhne kus stropu, či kdy se zřítí další část budovy. Budova je zapsaná na seznamu míst, kde se dějí paranormální jevy. Proto jsme místo navštívili i my. Proměřili, pokusili se o komunikaci s entitami, které místo obývají, změřili celou budovu teplotně a neshledali jsme žádnou anomálii. Ale o tom už víte z prvního dílu našeho videa. Pokud jste ještě první část neviděli, určitě to napravte. Jednoduše si nás najdete na YouTube, kde máme náš vlastní kanál, kde se můžete podívat na všechny předešlá místa, která jsme navštívili, případně budeme rádi, když se uvidíme na našich facebookových stránkách, kde nás najdete v uzavřené skupině. Všude jsme jako Paranormal Ghost Team a moc se na vás těšíme a děkujeme za vaši přízeň a pozitivní reakce. Váš Paranormal Ghost Team.